Pojďte. Je to nový prostor, tak to odstavíte. Najděte si kapsy. Takže ta hra o starých komediantech se hraje speciálně k výročí 60. Ypsilonky a myslím, že se to proto velice hodí. Běda jim! A teď mi všichni jako indiáni, běda jim! No, nejsem nějaký nadšenej, já vás tady mám. Odehrává se to v hostinci, kam najede naše kočovná společnost a je to klid před bouří. Herci opanují každý kout v té hospodě, přepadnou pana hostinskýho, který nejdřív se jim trošku vzpírá, nicméně pak ho okouzlí, stejně jako nás všechny ostatní. Před, řekněme, 120 lety nebo tak nějak, ještě byly ty kočovní divadla. A mně se to líbilo, že to by jako byla taková oslava. Je to taková nostalgická atmosféra, je tam, myslím si, aspoň řada takových žertovných situací a žertovných věcí. Takže jsme tady jako sami. Asi, proč se ptáte? Já tě chci, já tě musím! Ale vy mě nikdy mít nemůžete, dejte mi pokoj. Tady já jsem dělal řadu představení, do kterých jsem nacvičoval souboje a rvačky. A můžu říct, že tady je tým herců velmi sehraný a člověk se na ně může spolehnout, když s nima něco nacvičí, že to udělají tak, jak si to představoval. Opereta to je vlášť. To musíte nejenom dobře vypadat, být hezky oblečený, ale musíte se mě hrou a zpěvem zalíbit divákovi. Divadelní ředitel. Dolfy. Večeřovský. Irma. Jeruška. Jeník. Verunka. Jaroslav. Pavlínka. Král. Říká tady jeden herec a lidi se pobaví, popláčou, posmějou. No a já doufám, že to tak bude.